Milí přátelé, ahoj, tady je Vítek a Mína, šťastnilidé.cz a dneska pro vás máme úplně speciální video. Ano, dneska jsme se vypravili na ochutnávku rajčat a navštívili jsme naši švadlenu krejčovou paní Moniku a její zahradu. No, ona totiž nejenom, že výborně šije, ale zároveň je teda i zdatná pěstitelka a na rozdíl od nás teda, kdy my máme rajčátek hodně asi 80, tak tady to vypadá, že jich je tam snad stovka, možná i 200. Odrůdy má teda zajímavé a my jsme na to teda zvědaví a dostaneme je ochutnat. Tak jdeme na to. Jdeme na to. Tak, kolik jich tady máme těch odrůd? Asi 12. 12. 15. Možná 20. Jo, a možná i 30, že jo? Tak jdeme na to. Takže tyhle ty první jsou datla. Mm-hmm. Datlo. Jmenuje se to datlo. Datlo. Dobrý. Stále, dobrý. Stále datlo. Stále datlo. Stále datlo. Datlo. A jsou teda oranžový takový šištičky. Mm-hmm. Mm. Tohle je minigold. Minigold. Neosvědčené už dávat nebudeme. Nebudou dávat, ne. Nebudeme dávat. Novinka Sweet Aperitif. Tohle. Mm-hmm, tak tohle, ty a to je jedno z nejlepších. Ano. Tohle všechno to je Sweet Aperitif. Mm-hmm. Dál jsou mini. No tak ty jsou opravdu mini. No, ty jsou mini. Přátelé, koukněte se na to. Tak to je teda nádhera. Tohle to je italský Sant Marzano. Marzano. Italská odrůda bez semen, spíš taková hutná. Jo. Tohle je pálavá. Pálavá. Pálavá, ty jsou dál takhle po tom řádku. Mm-hmm. A v prostředku je orkádo. To je velká odrůda. A dál ty oranžový, to je podle degustace nejlepší rajče degustační, to je Sun Gold. A mezi ty další malý, to už je Babino a to máme nejradši jako nejvíc výnos a chutově no, velmi dobrý. Tak na rozdíl od mých rajčat, teda, kdy já tu mám popsané malé, velké, tlusté, tenké, tak paní Monika teda ty odrůdy má perfektně zmáknuté. Je to tady krásně v řádce, bez plevelů. No, radost pohledět. A já se zeptám, tady nahoře to zaštipáváte nějak výhony, že my to až, máme takový vysoký, později, nebo ne? Až později, teďko ještě je brzo. Až koncem srpna. A tady mě ještě zaujaly tyhle ty lahvičky, co tam máte u těch tyček, to byste nám prozradila, k čemu to tam máte. To je na ušetření vody. Na jo, takže je to závlaha. A ničím hnojíte? Normálně přírodním hnojivem. Přírodní. Tak se jdeme podívat na tvory, které produkují tady přírodní hnojivo. A rovnou prozkoumáme, co je tady za slepičky. Všechny možný, takže tady je krásný kohoutek, slepička hnědá, šedá, no tato je nádhera, černá, tak a jedna chocholka. Já bych ještě použil otázku, bych se zeptal, jo? Jo. Můžu se zeptat? Jo. Já budu takový zájem limánka. A já nejsem pěstitel rajčat, ale letos jsem si začal pěstovat jednu jedinou odrůdu a mám tam takový houští a tady to mají takový zaštípaný a takový zhledný. Tak bych se rád zeptal, co s tím mám dělat, proč se to tady takhle zaštipuje, co se vlastně má zaštipovat. Se musí vytrhávat. Tyhle ubočí. Jo. A tady máte i zaštípaný nějaký lístečky. Kvůli plísni a kvůli tomu, aby jo. To dozrávalo, aby tam mohlo sluníčko. A jo. V jakém stádiu se to má udělat? Jako nebo kdy? Když... Před 14 dněma jsme to dělali. Jo. Takže až když to začíná, nebo až to zraje. A prskáte nějakým kuprikolem nebo něčím? Dvakrát do roka. Dvakrát do té sezóny teda. Jo. Dvakrát do jo. sezóny. A ještě jo. mě zajímá jedna věc. Moje rajčata mají hodně kvítků a mají málo těch plodů. Asi to nějak nemám jako zredukovat nebo něco. No. A z toho ještě se udělají plody tady z toho? Nebo? To se uvidí. To je krása. Natrháme a dáme si. Dobře. Tak a rajčátka už se nám chystají na ochutnávku. Já budu chránit tyhle ty, jako, tu první várku. A tyhle ty, co máte tady zvlášť, to jsou nějaké jiné odrůdy, nebo to už se nevešlo? Ty byly dávaný daleko dřív a tam akorát, tam tady je taky to Marzano, to si vememe. A ještě akorát jiný by tady měl být rubínek a to je tenhle ten. Nebo rubínka. Mm-hmm. Tak to jsou tyhle větší. A já držím v ruce co?
Tak paní Monika říká, že to všechno rozpozná. Tak to jsme zvědaví, co bude co. A tohle to jsou blůmka. Babino blůmka. No. Jo, a tohle to jsou ty nedobrý. Tak doufám, že ochutnávka bude dobrá. To už je. Máme tady od každé odrůdy něco, tak jdeme ochutnávat. Začneme od těch nejmíň výrazných, takže vezmeme to ošklivý, co nám teda nikomu moc nechutná. Takhle vypadá vevnitř. Tohle je teda odrůda Minigold. Tak první ochutnávka rajče Minigold, takové žluté, oranžové, prý nikomu nechutná, tak uvidíme. Mě celkem chutná. Já bych řekla, že všechna ta žlutá rajčátka, které teda mám vypěstované, tak jsou taková jemná, no. Paní Monika říká, jaké blátíčko. Blátíčko, nevýrazný. Tohle to je to Sant Marzano, takový masitý hodně, dává se na ragu nebo na špagety, Italové to berou jako. Takže, špagety. Druhé rajče? Sant Marzano, ano. Další rajče Sant Marzano. Tak Vítečku, co tomu říkáš? Parmazano, dobrý. Já budu říkat všude, že jsou dobrý, ale... Jo, tak počkej. Tak to je hodně sladký. Podle města a je to takový... Sladký mi to přijde úplně, ani to nechutná jako rajče. Sladký a řekla bych na to ragu, na ty špagety asi by bylo ideální. No. Divný, tak tohle rajče mi přijde divný, takový úplně sladký, ani v tom necítím rajčatovou chuť. Ale dobrý. Tohle to je blůmko. Další rajčátko, blůmko. Blůmko. Výraznější, šťavnatější, měl by být jakýsi, taková kyselina by v tom měla být ta rajčatová. Výraznější, šťavnatější. No. To chutná jako rajče dole. No. Tak to je. Křupavý, takový tvrdý, výrazný. Tak je vidět, že paní Monika to bere postupně. Podle chuti. Abyste měli tu chuť na to Tak tohle to poslední. Tohle to je Orkádo. Jako bylo tornádo, to bylo velmi jako oblíbený, tak tohle orkádo. Mělo by být sladší než to tornádo. Takže tohle to máme orkádo. Orkádo, další ochutnávka, to už je čtvrtý. No je to tohle velký, je taky jemný, bych řekla takový. Ale je to velký rajče, nejsou to ty malý křupavý, že jo? Je to není velký, křupavý, no. Je to... Není křupavý, je jemný, trošičku jako rajčetová chuť. Zatím nejvíc mi chutnalo to křupavý a to sladký. Tak, teďko tohle je pálavá. To mám letos nově, takže uvidíme. To myslím, že se možná ani ještě nebo. Takže další rajčátko pálavá. To mi chutná. Sladký rajčatový. Jemný, sladký takový, ale rajčatovou chuť tam cítím. To mi chutná. Pálavá, dobrý rajče. Teďko tady máme datlo. To je jedno z menších, malých. Datlo. Oranžové rajčátko, datlo. Tak Vítečku, dej si datla. To by mělo být dobrý. Dobrý. Prý dobrý. Výborný. Tak datlo mi zatím chutná. Mně chutná, když rajče křupe. A tohle teda křupe, sladoučký tak akorát. Tak datlo. Tak pálová datlo a tamto třetí křupavý, to už jsem zapomněla. To orkádo. Orkádo. Tak tyhle tři zatím. Tak, teďko je rubínek. Jo, rubínek. Rubínek nebo rubínka. Rubínek, další rajče do sbírky, rubínek. To by mělo být dobrý. Křupavý. Křupavý, sladký, rajčetová chuť. Rubínek mi chutná. To je můj favorit, zatím nejlepší. Zatím rubínek. Teďko jsou tady mini. To jsou fakt takový mňouskata. Jo, to je fakt mini. To je mini. A ty rajčátky, který opravdu se jmenuje mini. Mini. Rybízový mini. Tak co říkáš na mini? Já teď nevím zrovna, co říct. Jako, když člověk není tak duchaplný, jako aby řekl něco. Rajčátko mini. Mini jako jednohubka. Taky nevím. Taky nevím. Takový akorát. Taky jemný, takový sladionký. Dobrý, taky. Pak trošku na jazyku se to rozplyne. Dobrý, taky. Tohle to je novinka. Novinka. To by měl být sweet aperitiv. Jedno jako z nejsladších rajčák. Tak pozor. No. Nejsladší rajče sweet aperitiv. No já myslím, že to šišaté San Marzano teda nic nepřekoná. To by přišlo, že to ani jako rajče nechutná.
Jemný je, jemnou dužinu to má, rajčatová chuť, ale zase tak sladký moc není, toto marzáno bylo víc. No ale tak z českých rajčat, to bylo italský. Jo, tak aha, tak z českých rajčat. A teďko tohle je podle degustací nejlepší rajče loňského roku. Ano, tak takže a jmenuje se? No, to je to. Datlo. Ne. Sungold. Sungold. Jo, tak to je ono. Sungold. Mm-hmm. Tak jdeme na to. Nejlepší rajče vítěz loňského roku? V degustaci. Vítěz degustaci Sungold. Trochu trpké, zdá se. Kyselý mi to přijde, no, že no, takovou asi jinou chuť no, to má. No. Tak tohle není sladký, to je naopak kyselý, ten Sungold, bych řekla. Je dobrý, ale má jinou chuť, zvláštní. Bez zvláštní chuť, takovou kyslou, trošku jako do papriky mi to přijde. A jak ti chutná ten Sungold? Sungold je dobrý, je kyselý, ale já jsem zapomněl, jak se jmenovalo to rajče, co mi chutnalo. Takže teď mám plnou tohle, hlavu myšlenek. Tohle je poslední, co pěstujeme dlouho a hodně, tak to je tento babyno, to je poslední, jo, ta odrůda. Tak, chutnáme babyno. Babyno. Ale babyno je docela velké na to, že má takové mini jméno, tak je docela velké. Jo. Já si to najdu na tom videu, jak mi to chutnalo, takže. A to je všechno. Taky dobrý. Výborný, dobrý. Krásný. Mně chutnalo ten sweet aperitif určitě, ten sladký. Mně chutnalo tohle, ta šiška, ta byla zvláštní, teda to San Marzano. San Marzano, to je. Tak tahle ta šiška, teda ta byla úplně sladká, to ani nechutnalo jak rajče, to bylo dobrý. A myslím, že i tohle to mi chutnalo. Pálava. Ta pálava, ta byla taky dobrá. A ještě předtím Orkádo bylo. Orkádo. Tak tohle jsou tři mý favority. A to mini rajčátko, to mini, to mini. To mini úplně maličkatý, to asi teda to. Jo. Tak to bylo taky dobrý. To je takový chrupkavý a je takový... Tak to. Výborný. A mě chutnalo to rajče, jak u něho říkám, že to bylo nejlepší. A bylo červený. Výborný. Tak to mohlo být tohle, nebo tohle. Ne, bylo menší takový. Menší. To bylo ono, jak jsem ho teďko snědl. To malý? Takový tam bylo, teď mám v puse právě. Takže tohle je to sweet aperitif, tohle je to nedobrý, tohle je Orkádo, tohle je Babyno, Datlo, tohle to je San Marzano, Gigante ještě to je vlastně. Tohle to je ten Sungold, to nejlepší, a tohle to jsou ty mini. Jo. A opravdu vyrostou takhle dlouhý, takhle, jako na tom obrázku. A vlastně mají dva ty klásky. Ano. Jo. A počkejte, ještě tam zazněla zajímavá informace, že když se to rajče zasadí, takže se tam nechá nějaký počet těch kmenů, nebo jak no, to je? No. Když doroste do určitý výšky, třeba do půl metru, tak necháváme dva výhony, ale podle toho, kolik máte zemi, když to je v kýbli, tak to neutáhne to rajče, takže to musí být v zemi a musí se to přihnovat. My máme vyhnojený hnojivem, kravským hnojem, máme pole vyhnojený a takže potom dva výhony. No. A tady vidíte, že to mají opravdu na dva pruty ty rajčata. Tady to taky vidíme dobře. A je to jenom o tom, co se hnojí, jak se to hnojí a kolik tomu dáte. Tak a teď si v praxi teda ukážeme, co s rajčátkama budeme dělat. A je to teda odšťavňovač, nebo jak se to jmenuje, ten přístroj? To je mlejnek na maso s nástavcem asi. No a je to na... Ne, odšťavním, to je hlavně ta dužina, že jo? Jo. Tak dá se říct, že je to lis? Lis na ovoce. Lis na ovoce. Nebo na zeleninu. A zeleninu. Tady jde ta dužina, tady do toho. Jo. A tady slupky. Tam jdou slupky a jádra hlavně. A na této činnosti je důležité pěstovat správnou velikost rajčat. To jsou teda babyna. To jsou babyna. Můžeme tam dát tady ty odkrájení, ty okusná. No vidíš, Vítečku, co tomu říkáš, tohle ještě doma nemáme. Už máme tři stroje. Já jsem jednoduše fascinovaný, protože tohle je dokonalé spojení těch dvou našich strojů. Ano. To znamená, má to motor a pak to má kovový odolný tady ten drtící mechanismus. Ano. Tak tady vidíme, že nám doma v domácnosti ještě ledacos chybí. Tady už nám to leze. Tak. A je to, vemte si, že je to fakt jako suchý. Jo. A tohle stačí zasadit na příští sezónu. No. A koukněte, přátelé, máme plnou misku. Tak. Je to vlastně ta dužina. Je krása, Vista. Ano. Konzervuje se to nějak? Nebo no, se to jenom 20 jako... minut na 85. A kromě rajčat tady mají teda i zajímavé výpěstky, jako třeba fialových hrách. No, přátelé, podívejte se na to. Tak měla jsem fialové fazolky, fialové brambory
Ale fialový hrách to teda ještě ne. Tak. No, uvnitř to vypadá jako hrách. Tak já to ochutnám. Jestli to chutná jako hrách? No, je to hrách. Celkem je dobrý. Dala bych mu tak 5 bodů z 10. A ještě se jdeme podívat na něco dalšího. No tak přátelé, tady zajímavosti pokračují. Obrovské papriky. Tohle jsou vlastně ty, se mi líbí, to je krásná. To je ta novinka. Jo. A jak se to jmenuje? Vy tady máte i cedulku? Ne, to není. Já to mám nahoře na obrovských cedulkách, takže to... Tadyhle tohleto jenom vím, že to jsou super amy. Tohleto jsou kapie, klasický červený, tohle je balkónovka. Tohleto jsou hamíci, ty jsou takhle oranžový, to je dětská paprika. Tohleto je gutera, ta je na zavařování, ta červená, ta je hodně červená. Krásný. Pak tady máme kozí rohy, nebo beraní rohy. Kozí nebo beraní, tohle... zatím vypadají spíš jako kozí. Tohle to je granová, tohle jsou zase rohy a tohle to je ta jamajka, to už tady už jsme v pálivých. A tadyhle to je jamajka, to je taková ostrá, tohle je kajenský pepř, čili jsme ochutnávali ty proužky, to jsou tyhle ty. No a tady to jsou ty novinky, různý malý pálivý potvůrky, tamhle vzadu už je jedna, tu už vám můžu dát na degustaci. A ta zvládla bych, když je ta paprika pálivá, tak zvládla bych takovouhle pálivou papriku sníst. Je to 250 tisíc SHU, no tak možná s velkým krajícem chleba. Ale jo, tak jednu tadyhle vememe. A ještě se zeptám, když tady máte takhle ten beton až dolů a máte to posazené takhle nahoře, tak je to kvůli tomu, aby to bylo jako příjemný, nebo to je plný hlíny? To je plný, abych si nemusela ohýbat. Jasně, no, jasně. No, takže a tady... to má tolikle, opravdu tolikle hlíny. A tady to tak by to měla být ta Venezia, která by neměla teda moc pálit. Ty jsou hezký. Ty a jsou měla krásný. By být chutnat jako v čili, vonit jako čili, a neměla by tak pálit. No a tadyhle ty jsou takový nej... Ty jsou hezký. Takový rostomiloučký. No, ale ty jsou už teda víc pálivý, to už je taky takový. Nádhera. A tady nám roste ta Carolina Reaper, která je ta nejpálivější a ta teda si dává na čas. Byla zasazena stejně a prostě dává si na čas. A další chlouba této zahrádky jsou i nádherné ostružiny. A věděli bychom o drůdu? Nevím. Ostružina bestrná. Nevím, už je tady máme asi... takových 10-12 let. A taky hnojíte slepičincema? Taky i hnojem klasickým. Taky i hnojem. A slepičinců my se nebojíme, takže jdeme přes slepičky se podívat na dýně. Slepičky, nebojte se, my jsme kamarádi. Tak holky, pozor. Tohle to je ta pnoucí. Jo, pnoucí čuketka. To je tam, teda zarostla, ale... Jo. Už tam něco je na ní. Je tam. Už tam něco je. Tohle je cuketa hlutá. Ano. Už jich je tam taky celá stavně. Ano. Krása. Tady je cuketa světle zelená. Tam je taková malinká ještě. Je tam. Je tam. Tady jsou cukety. Zelený klasik. Tady je ještě jedna bílá. Ta tam je taky obří. To už se tam snad i zahrabává. Je, takže dýně už se tam zahrabává, to je mace. A tadyhle už začínáme dýně a tohle to je dýně Hokkaido a tohle to je dýně ořechová. To aha, jsou oni. Takže to je ta novinka. Je ta novinka. A velkou tady nemám. Hokkaido. Koukám, tamhle se to plazí až dolů na louku. Musíme spodem, protože ty veliký jsou dole. Jo. Tadyhle ještě máme nějaký, to jsou nějaký ty olejosemeny. Nebo jestli tohle by mohla být. A hned za polem žebříčku se na nás těší a z dálky na nás mávají dýně. Tady jsou ty Hokkaida, tadyhle jsou takový nádherný, jedna je goliáš a jedna je ta placatka. Je placatá dýně, no. Krása. A ta je tady opravdu goliáš. Pěkná. Tak tohle je pěkná dýně. A tady, to je zajímavá. Tady je ta placatka ještě v jednom provedení.
Aha. Mladší. A to, když je mladší, tak je takhle světlonka a potom s oranžový. Ano. A tady pokračuje rajčatové pole. No a tady vlastně ten goliáš má tady další a tamhle je. Jdou furt pryč, takže sousedové si taky přijdou na své. Jdou furt na západ. A tady to vypadá, že stačí vyplivnout semínko a tady to roste úplně samo. Tady jsou tyhle ty, oni pak červenají, ale aha, jsou na ty olej, na ty semena. Prostě berou se s tou semínou. A ochutnávka ještě pokračuje a tady přímo vrcholí a máme pro vás tady soutěžní otázku, přátelé, co pak je toto. Můžete hádat. Říkají tomu tady asfalt. Tak si ten asfalt tady ochutnáme. A nechutná to jako asfalt, je to sladěučké a je to výborné. Člověče, Míno, ty by si prodala i asfalt. Tak vítečku. To je survivalové sladidlo, když je to trochu kyselý teda jako. Dobrý je to, mi to chutná. Jako sušený švestky to chutná. Tak paní Moniko, čím nás to krmíte? Sušený ostružený. Aha. A prozradíte divákům recept? To je to samý na tom přístroji. Na pečící papír do sušičky. Výborný. A pak nastříhate tohle nejde. Nastříhat nůžkama. Jak dlouho to vydrží? Horlínska. Do nekonečna. Když se do toho nedostanou žádný brebery anebo krása. Se to neotevře v televizi. Ano, u televize to zblázne. To je lepší než bramburky. Když je to na podzim, tak jsou ty ostružně sladší, jo? Jo, a když jsou kyselý, tak dodat banán, mé. Banán je lepší, on to zahustí. Ano. A rychleji se to usušení. Výborný. Tak milí přátelé, děkujeme královně dnešního videa, královně rajčat a dalších jiných dobrůdek, paní Monice, která nám tady teda předvedla své specialitky, které pěstuje a taky nám ukázala, co s těma specialitama potom dělá. A mě rajčátka chutnala a musím se přiznat, že jsem neznala ani jedinou odrůdu, kterou jsme dneska jedli. Tak hlavně, že vás to inspirovalo. Děkujeme. A děkuji, a taky, že jste přijali. Děkujeme. Jo, tak jo. A taky se nám líbil ten drtič, ten byl fajn. Jo, ten byl fajn. Tak to je dneska, milí přátelé, všechno, mějte se krásně a pěstujte rajčata, jsou zdravá a dobrá. Ahoj.